Ahoj, ahoj, já vás zdravím. Chtěl bych se vám hlavně omluvit za ty předešlý zvuky. Oni prostě dělali problém, ale teď už to je napravený. Takže vytvoříme nový server a tam budeme už opravdu natáčet ten let's play. Protože tady jsme lecos udělali předem, tady jak bylo to uhlí, jsme říkali, že něco bude, no tak tady jsem jakoby zkoušel udělat takový schody dolů. Narazil jsem na jeskyni, tamhle a tamhle. No takže a vyletíme asi teďka v kreativu. A venku jsme taky udělali, takže budeme opravdu znova. Tady můžete vidět, tady to je jakoby jako název kanálu, jako Killerman. No to jsem dělal já, takovou tu polohalu, no. Ano, tady to je takový parčík tady. A tady to je melounová farma, já vám teda ukážu, jo. Jsem dělal já, je to teda okopírovaný od Mentose, ale není to vůbec špatný nápad. Že takové spadnou melouny a jednoduše pak to dáte dolů. Je úplně jednoduchý a hodně dobrý. Mně se to líbí a proto jsem to udělal. No, tak to byla melounová farma a teda budeme natáčet nový let's play na novém serveru. Tak se určitě těšte a já se s vámi prozatím loučím a uvidíme se tady u toho let's play. Ahoj.